Karlovarský kraj má k dispozici souhrné výsledky hospodaření za rok 2021. Z původně předpokládané ztráty skoro 929 milionů korun se dostal na plusový výsledek téměř 404 miliony. Těch příčin je několik. Jednak se příznivěji odvíjely daňové příjmy, jednak jsme byli příjemci dotací v průběhu roku. To znamená, že na konci roku s tímto pozitivním výsledkem jsme dosáhli historicky nejvyššího zůstatku na našich účtech ve výši 2 miliardy korun, přes 2 miliardy korun, což je v meziročním srovnání téměř o 400 milionů výš. Když jsme přebírali hospodaření kraje, zdědili jsme účty ve výši 1,6 miliardy korun. Kromě vyššího příjmu z daní a dotací se na výsledku podíleli podle kraje také provozní úspory úřadu i jeho organizací. V neposlední řadě se kvůli covidové nákaze nekonaly některé společenské akce, zde se ale jednalo z pohledu rozpočtu o nevýznamné částky. Objem investic přitom zůstal srovnatelný s předchozím obdobím. Kladný výsledek umožní realizovat některé investiční akce. Velmi výrazně podpoříme jednu akci, která se nevešla do rozpočtu, a to je kompletní zateplení a fasáda naší školy v Ostrově, základní školy, ale podporujeme také více dotační program na obnovu památek, malých kulturních památek v regionu výrazně o 6 milionů korun. Dáváme také 10 milionů korun navíc na podporu cestovního ruchu v podobě voušru. Nově se také dočká nemocnice v Sokolově, kde se bude realizovat zateplení budovy D, což je akce spojená s obnovou oddělení následné péče a s financováním ve výši 16 milionů korun. Dále pak kraj dá 5,2 milionů korun na projekt nového krematoria v Doupovském hradišti a další finance mají jít na projekt v oblasti UNESCO. Kraj také počítá s některými zvýšenými výdaji, které by mohly ovlivnit celkové hospodaření v letošním roce. I nás se dotkne nárůst ceny energií bez ohledu na nákupy v předchozí době. Ta fixace stejně má nějakou omezenou platnost. To znamená, my počítáme zatím výhledově s nějakou rezervou ve výši desítek milionů korun na dofinancování toho, co nám bude chybět v těch původně rozpočtovaných nákladech na energii. Karlovarský kraj původně minulý rok předpokládal, že bude hospodařit s příjmy ve výši 7,99 miliardy korun a s výdají dosahujícími 8,28 miliardy korun. Na letošní rok se počítá s příjmy bezmála 8 miliard a výdají 9,5 miliardy. Rozdíl mezi příjmy a výdaji rozpočtu ve výši 1,496 miliardy 000 000 000 000 korun tvoří náklady na předfinancování a spolufinancování projektů z dotací z Evropské unie a z národních zdrojů. V provozních prostředcích kraj plánuje dosáhnout mírného přebytku ve výši 68 milionů korun.